Ahoj děti, podíváme se na kapitolu 10, strana 4, cvičení 1. Přečteme si zadání. Přečtí, spočítej a napiš. Utvoř otázku a odpověď. Máme nejdříve číst, jdeme číst. Aneta má 10 sněhuláků, 0 sněhuláků, jí ta je tak, jak to znázorníme? 10 sněhuláků, 10 koleček, zapíši 10. Když ta je, tak ubývá bez. Jenže on vlastně žádný netaje. Nula sněhuláků taje. Takže nic není škrtnuté. Bez nuly. 10 bez nuly rovná se 10. Nic nám neubylo. Takže když já se zeptám, kolik Anetě zůstalo sněhuláků, když ji žádný netaje, tak říkám, že jí zůstalo všech deset sněhuláků. Druhý řádek. Eda má deset sněhuláků. Jeden sněhulák mu taje. Tak tady máme zase deset koleček, ale jeden sněhurák roztál. Tak, už je škrtnutý. Příklad. 10. Mínus jedna, jeden nám rostal, rovná se o jednu menší číslo 9. Takže když tady se zeptám, kolik zůstalo Edovi sněhuláku, takže mu zůstalo 9 sněhuláků. Edovi zůstalo 9 sněhuláků. Třetí řádek. Lada má 10 sněhuláků, dva sněhuláci jí tají. No. 10, 2, roz, necháme rostát. Příklad 10 minus 2 rovná se 8. Tak, já si myslím, že jsme si to vysvětlili. Vyčtěte dál, dívejte se na znázornění, pište příklady, které vypočítáte, a ještě máte tady něco, takže se dejte do práce, abyste to všechno stihli.